Byli jsme vybráni neznámým autorem komiksu Tatány a Rýši. Jeden z nás pravděpodobně byl napráská toho druhého, že vyrobil nevkusný komiks a od našich celebrit dostane 1 000 000 korun českých. Dělat si legraci z vysoce postavených politiků či krásných slečen je vždy v naší zemi tvrdě potrestáno, proto zřejmě půjde jeden z nás do lochu. Bát se ale nemusí, je připraven na nejhorší. Svou identitu odhalíme, až budou předány všechny potřebné dokumenty. Poté policie uzná jednoho z nás vinným. Děkujeme vám, Tatáno a Rýši, za pěkný přivídělek. Takže se uvidíme brzy se všema, kteří nás podporují. My dva se nějak domluvíme. Hezký den všem.